Je to dlouhý. Je to dlouhý. Ale proč ne? Pojďme se dá kouknout, co všechno tady vymysleli. Rajoťáci. At last, I have found you. Yone. Turn back while you can. Brother, what have you become? If I told you, would you listen? Mně se to strašně líbí tohleto, by the way. Tohle jsme slyšeli už tolikrát, jo, v té hře a mi prostě přijde, že to je úplně nádherný vyprávění příběhu. Jenom pomocí těch interakcí, tohleto mi tak strašně chybí v tom Hearthstoneu, ty vole. Já že už to říkám po třetí, jo, ale fakt je to krásný. You have taken a dark path. You never did believe me. Does the wind flee? Flee. Or does it follow? What would you ask of a man with nothing? To die with honor. Tohle je brutální, ty vole. What would you ask of a man with nothing? Die with honor. Die with honor. For justice, for Demacia. Some things never dull. And then there's you. A shame you let pride disrupt your training. A shame you didn't. Tak, a teďka potřebuji poradit. Jak to prosím vás bylo? Jak to prosím vás bylo mezi Shinem a Yasuem? Oni jsou oba dva z jednoho klanu. Chápu to správně? Nebo to jsou dva, jakoby prostě dva ninjové úplně jako mimo? To je Zed? Jo, Zed a Shen jsou z jednoho klanu. Takže to vůbec s tím nesouvisí. Počkej, takže oni se akorát znají, že jsou jakoby... Oni se akorát znají, že jsou teda z Ionie. A to je všechno. Interesting. Return home, Yasuo. You know there's nothing for me there. Jasně. Answer for what you have done. Have nothing more to give. You're wanted for your crimes. I'm no murderer. The Eye of Twilight sees all. Ours is the burden of duty. Taky se znají. I feel your fear, Noxian dog. You're the one hiding behind a mask. Jasně. Thinking, feeling, is that all you do? Small minds know only action without purpose. So much power, crippled by restraint. Power is nothing without purpose. Ty kámo, já normálně mám nahraný, kolik mám nahraný hodin na této hře teďko? A já jsem z toho půlku neslyšel ještě. Time for this candle to flicker out. I'll melt away your shadows. Ježiš, to jsou, kámo, to je tak strašný ten její hlas prostě. Jako, fakt, jestli něco nesnáším, tak je to Lux prostě. Celým svým beings, tak prostě nesnáším to Lux. Time for this candle to flicker out. To je hrozný. I'll melt away your shadows. A shadow to cut through the light. Aha. Our blades speak far louder than words. We both want what is best for Ionia. And only one of us pursues it. You should have stayed away. You cannot escape your past. Yes, no. The Kingku watch over Ionia. Watch all you want. My order will act. The enemy of my enemy. Enemy. Barely tolerates you. You do well in my order. I'm nobody's pawn. They call us murderers as though it were an insult. Save it for someone who'll listen. An apt pupil. My life for the order. My life for the order. The shadows have enlightened me. Someday you'll learn the true meaning of that word. May your wanderings find you peace. Time will tell. Let your spirit find respite, wanderer. Počkej, oni se taky znají. I won't rest until my name is cleared. Oni se taky znají. Takže dokonce i karma Yasua zná. To je síla, tyjo. To je fakt má jak vesnice, tyjo, ta Ionia, tak na to koukám. Já jsem Lux main, ale prosím tě, tyjo, tak budeš mainovat něco jiného.
Máš takových čampů a ty musíš majdovat lax, ty vole. Hrůza. Balance guide your hand. As it guides all things. Mhm. The Kinku protect those who keep the balance. Just show me an ally in need. I'll be there. Yish. We meet again, old friend. We're not the men we once were. You'll never destroy the Kinku. Your father believed the same. Říkejte česky, to mám vážně překládat. Nikdy nezničíš Dekinku. Aha, tvůj otec si myslel to samý, nebo věřil tomu samému. Přesně, budu překládat. You're no match for me, Zed. You're right, I far surpassed you. Ještě třeba můžu dělat takový ten jakoby detailní český překlad, jo? Že tady you're no match for me, Zed, tak to je nejsi žádná zápalka pro mě, Zede. Jo, to je jako dobrý třeba, že jo. You could have had a place among the Kinku. I've got enough ghosts to fight already. Aha. The balance will decide your fate. It can try. It can try. Silence the unworthy. Death will bring them silence. Tak mám otázku, kdo to je Ren Shadowblade? Čete. Kdo mi to řekne? On má teda extrémně brutální efekt a je extrémně drahý, což jako v Runeteře značí, že to je prostě taková legenda. To je třeba jak ta Cortana, ne Cortana, Corina? Cory? Já se musím na ní podívat. Corina. Corina Veraza, že jo. Prostě Corina, Tatiana, Ren, všichni prostě mají konkrétní, Aledros, konkrétní jména, že jo. Je to Runeterra originál? Aha! Takže stejně jako ten Yasův bratr, tak to je Runeterra originál. Dangerous out here, kid. I can handle myself. To jo, no, mina je hustá, teda. Send him up. And bring them down. Free and lonesome as a summer breeze. So young, so careless. The eye of twilight sees all. Master, I'm honored. I am the blade in the darkness. Are you supposed to be here? I go where the road takes me. Are you the one with wind technique? Are you the one with wind technique? I walk your path alone. Their screams pierce the darkness. Yes, ma'am. Scurry back to your shadows. Death is like the wind, always by my side. Of all weapons, the past cuts deepest. Yone, brother, honor wasn't worth both our lives. Make your poison. Give me the usual. Ready, willing, and learn. Keep going, kid. You'll get it. What's today's lesson? Life's the best teacher you'll get. Big blade for a little warrior. Underestimate me. I dare you. Kámo? To je tak... To je jenom Yasuo tohleto. Jenom Yasuo, který má prostě 200 hlášek s různýma náhodnýma kartama a to jsou kamonky. Tohle jsou kamonky a rara. Ne, aby to měli akorát ty charaktery mezi sebou prostě. Oni to udělají na všechno v té hře. The Yordle here is with me. Company makes the journey go faster. Ty krása. Everything's better with company. Says you. Tough road. Keep each other safe. Pay or bleed. Rough technique. Good results. Anything for the right coin. Guess that's one way to do it. Žoldáci. My war host awaits. Only the lucky ones return home. All will kneel before Noxus. Noxus always wants something from Ionians. Feet were made for Roman and kicking. Set them up. We'll knock them down. Quick footwork, fast strikes. Don't let the fluffy tails fool you. To slyšíme pořád tohleto? Tough to leave the past behind. Tales of our past are seeds for our future. What would you wish to learn? I'm not the man you think I am. Tales of our past are seeds for our future.
They accused me of murder. They were wrong. It is done. On mě tady doslova přímo fakt vyprávět ten příběh, no. To je hustý. Já jsem ho v lore zabil Jona. No teď to je přesně to, co tady říkám. Tady de facto tím jenom jak člověk hraje ty karty, tak by měl být schopný z toho pochopit, jaký je vztah mezi těma bratrama. Nebo bratrama, jako, no de facto bratrama, že jo. A prostě jak to dopadlo, že jo. A toto to je tak jakoby konec toho příběhu, jo. Jak to tam takhle teda bylo? I ty zdány, jo. Atonement. The winds are still. The weak let power rule them. Such a pity. My training is nearly complete. An apt pupil. None question me. An apt pupil. Master Zed will be pleased. Look what you've become. I sense dark. What other secrets does the ice hide? Ještě teda bajte vejte před nerfem, jako na to koukám, jo. To je taky teda hustý, takže ona karma, jak má v sobě tu duši něčeho, tak pozná tyhle ty enchanty, jako je Shihu Wanderers a Shihu a ty ostatní, že jo. To je hustý. Old stones tell the history of this place. Kámen zde. Listen, the stones speak. A clear mind knows true strength. Resolve is the most powerful of our weapons. Whose fault mark my passage? You strayed from your way, creature. Who wield it? Master Zed will be pleased. Yes, even sir. The strong-willed can succumb to the lure of power. I knew, and now I am. Jo, a Vikinar, jasně. Cool head, steady hand, unwavering heart. My path is clear. An open heart teaches more than open eyes. Drown in shadow. Tak, rena karma. A foul parody of spirit magic. Drown in shadow. You defile our sacred ways. These woods protect their own. Keeper, our lands need us. Tohle slyšíme pořád s Fiorou, že jo? The shadows take form. Uh-huh. An unholy union of flesh and shadow. Whose fall will mark my passage? Your choice will have consequences. Creature, there is spirit magic in you. Mm-hmm. We both walk between worlds. A shadow to cut through the light. A blade without reason. You're covered. Duty, selflessness, yes. Heavy burdens. My shield is yours. Honor dictates both. Nature blesses her followers. Yeah. We each defend our brethren. Boss, we've been through a lot. Jo, to jsou ty highwaymeni, jasně. One step closer to redemption. I will regain my honor. Počkat, cože on řekne, Yasuo má nějakou hlášku v momentě, kdy vyhrajete hru? Tak toho jsem se třeba nikdy nevšiml, teda. Time to start over. Time to start over. Keep moving on. Always believed in second chances. None escape their shadow. They will all learn to fear my order. Fools! Our work is not yet done. Jasně. As it was meant to be, we knew it would be so. We have learned as much as we have suffered. We will carry this with us. You fought with honor. Everything as it should be. I have disgraced the Kingku. These teams were unbalanced. I did all I could. Dick.
Kráso. Tak teda upřímně nemám tušení, co je tohleto za kanál, ale ten týpek se s tím dal takovou práci, že to teda fakt... On má 2 mega odběratelů, co to do prdela je za kanál tohleto? Skin Spotlight. OK, takže to je zase nějaký kanál, který neznám jenom já prostě, jo. Chápu to správně. Ty krávo, tak tohle teda bylo fucking neuvěřitelný video, jako. Tak bych ho náhodou nikdy jako neznal, tak tady ho máte, ale teda... No! Zajímá mě ještě jedna věc, a to je to... jestli toto nakonec podpoří tu hru. A nebo to lidi nezačne srát, protože... Na druhou stranu... Ono, když to člověk bude hrát třeba řeknu několik let v kuse, tak mít tu hru jakoby mutnutou, bez animací, bez efektů, je příjemnější, protože už to člověk viděl milionkrát. Zas na druhou stranu, když takhle člověk třeba po několika měsících hraní potká nějakou novou interakci, tak se řekne, kámo, to je pecka. Ale bude to veliký teda tlak na vývojáře, protože teď je přesně jak to píše Arcimák, jo. Že... Oni budou vydávat další karty a na základě toho by měli dodělávat ty interakce. Takže to bude zase jakoby něco, s čím budou muset oni pracovat. A bude to tím pádem jako mega náročný to udržet. To mě fakt zajímá. Fakt mě zajímá, jestli to je třeba jako jenom Ryoky toho jakoby neudělali moc najednou a nebudu to potom jako dodělávat, protože to může být jako jedna z věcí, která může trochu potom negativně ovlivnit tu hru, ale na konci dne vlastně je to asi úplně jedno. Jako in the end tohleto jsou úžasné interakce. Fakt se mi strašně líbí, jak vyprávějí ten příběh tím. Fakt je to pecka. Fakt je to strašná pecka.